Vítám vás na zasedání zastupitelstva obce Kuderov, které zahajuji v 17 hodin. Informace podle paragrafu 93 odstavce 1 zákona o obcích byla na úřední desce obecního úřadu Kuderov zveřejněna v souladu se zákonem po dobu nejméně 7 dnů, a to od 26.2024 do 27.6.2024. Současně byla informace o konání zasedání zastupitelstva obce zveřejněna na elektronické úřední desce. Konstatuji, že je přítomno 5 členů zastupitelstva. Zastupitelstvo je tedy usnášení schopné. Zastupitelé Vlce Nikoličová a Dvořák jsou řádně omluveni. Dále upozorňuji, že jednání zastupitelstva obce bude nahráváno zde přítomnou soukromou osobou. Bod 1. Určení ověřovatelů a zapisovatele. Navrhuji určit jako ověřovatele zápisů zastupitele doktora Michala Vejlubka a paní Zuzanu Rembrovou a zapisovatelku paní Martinu Kandlerovou. Kdo je pro? Já vám děkuji. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Kuderov určuje a schvaluje ověřovatele zápisu zastupitele doktora Michala Vejlubka a paní Zuzanu Rembrovou, zapisovatelkou paní Martinu Kandlerovou. A nyní 2. Schválení programu zasedání. Program jednání zastupitelstva navrhuji schválit tak, jak byl zveřejněn na úřední desce. Nechávám tedy hlasovat, kdo je pro. Já vám děkuji. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Kuderov schvaluje program dnešního zasedání tak, jak byl zveřejněn na úřední desce. Určení ověřovatele zápisu, paragraf 95 odstavce 1 zákona o obcích a zapisovatele. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 5 hlasy. A nyní k tomu nejdůležitějšímu, co nás dnes čeká, a je to bod 3, vydání územního plánu. Poprosím pana pořizovatele, pana Veselého, aby nám osvětlil tuto situaci. Dobrý den, já z dohlední zůstanu sedět, tady to měl blížky čtení. Úkolem dnešního zastupitelstva je po 8 letech projednávání vydat, dolně nevydat, územní plán Kuderov, který nahradí dosavadní územní plánovací dokumentaci, územní plán sídelního útvaru. A tím pádem bychom dostali ten základní rozvojový dokument obce do souladu s aktuálním zákonem. V roce 2016 tehdejší zastupitelstvo rozhodlo o pořízení územního plánu. Práce započaly. V roce 2019 se začalo projednávat první varianta, první návrh územního plánu, ale v roce 2019 v polovině roku současně odstoupil tehdejší starosta. Následně odstoupil pořizovatel, kvalifikovaná osoba obce, a jako třetí odstoupil i projektant. Nový vedení obce pod vedením současného starosty vybralo novou kvalifikovanou osobu pořizovatele, to jsem já, novýho projektanta, kterým je inženýr Jetel, a tehdejšího určeného zastupitele, zase pan starosta Jiří Beneš, jehož tuto funkci určeného zastupitele pro pořizování územního plánu následně převzal doktor Vejlubek. V roce 2020 a 2021 jsme nechali tehdejší návrh územního plánu prověřit krajským úřadem jako nadřízeným orgánem územního plánování, který nám sdělil chyby územního plánu. Pan inženýr projektant ty chyby opravil a my jsme vstoupili, zapracovali jsme tam samozřejmě veškeré zákonné požadavky, které byly projeveny stanovisky dotčených orgánů. A ten druhý návrh územního plánu jsme postoupili do veřejného projednání, který se konalo tady v červnu 2022. Z tohoto veřejného projednání vzešel požadavek na podstatnou úpravu návrhu, a jakmile se udělá podstatná úprava návrhu, to znamená, vyškrtávají se pozemky a tak dále, je povinnost ten územní plán opakovaně projednat v novém veřejném projednání, který se konalo v září 2023.
jsme dospěli k dohodě s dotčenými orgány, které uplatnili požadavky na drobné úpravy řešení. Vypracovali jsme návrh rozhodnutí o námitkách, ty jsme předložili v souladu se zákonem všem dotčeným orgánům spolupůsobícím při pořizování územního plánu, který vyslovili tedy s řešením námitek souhlas. Následně pan projektant vypracoval tzv. Čistopis územního plánu, který máme na stole, a dnes tedy zastupitelstvo územní plánu předpokládám vydá. Jako první krok ověří, že územní plán je v souladu s nadřazenou dokumentací, tím je myšleno s územním plánem kraje, jmenuje se to Zásady územního rozvoje Ústeckého kraje, a s politikou územního rozvoje České republiky, dále ze stanovisky dotčených orgánů. To ověření je formální věc, protože za zákonnost projednání nese odpovědnost pořizovatel. Dalším bodem je rozhodnutí o námitkách, takže součástí územního plánu je rozhodnutí o námitkách, je to součástí odůvodnění až tam vzadu. Pokud zastupitelstvo rozhodne o těch námitkách, tak jak jsou navrženy v usnesení, tak se může přistoupit k vydání územního plánu. To je poslední část usnesení, zastupitelstvo vydává územní plán. Následovat bude veřejná vyhláška, která bude informovat o vydání územního plánu. Po 15 dnech opatření obecné povahy nabývá účinnosti. Opatření obecné povahy je dokument, který je vydáván územní plán. Rozešle se informace dotčeným orgánům, že zastupitelstvo vydalo. Jednotlivý výtisky územního plánu jednou zůstává na obci, jednou se poskytne stavebnímu úřadu na magistrátě, jednou úřadu územního plánování na magistrátě a jednou odboru územního plánování a stavebního řádu kraje. Zveřejní se na stránkách obce a tím okamžikem přestává platit současný územní plán a rozhoduje se podle tohoto nového dokumentu. Mají nějaké dotazy? Já opakuju, už jsme projednali opakovaně územní plán, dneska neprojednáváme územní plán, takže dotazy k tomu vydávání. Tak poprosím jméno jenom a otázku. Zbigněk Spodák a jedná se mi o vypořádání námitky. V říjnu 2023 jsem se účastnil zde na tomto místě druhého veřejného projednávání územního plánu, návrhu nového územního plánu. Následně jsem podal námitku, která byla zamítnuta. O tom, že byla zamítnutá, jsem se nedozvěděl ze stránek obce. Musel jsem si to obstarat z jiných zdrojů. Podotýkám, že na stránkách obce nevisí dnes ani doposud platný územní plán, což je povinnost obce, aby to tam vyselo. Když jsem se seznámil se s důvody zamítnutí námitky, nedokázal jsem se s tím stotožnit a obstaral jsem si dokumenty, které vedly pořizovatele, to je vás, k tomu, že zdůvodnil zamítnutí tím, že krajský úřad, respektive jeho odbor územního plánování a zemědělství uplatnil nesouhlas s vynětím zastavitelné zóny a převedením do se zdůvodnění o tom, že nemá být zastavena zastavitelná zóna Z10 pro nedostatečné zdůvodnění zemědělského půdního fondu. Očekával bych, že vy jako pořizovatel si budete dokazovat, proč vám to krajský úřad zamítl, a nepoužít
Vy jste sám, kdo prostě v tomto územním plánu nemá pozemky v zastavitelných plochách. Vysvětlím proces, tak nejdřív k těm námitkám. Na námitky a připomínky se při pořizování územního plánu neodpovídá zásadně. O námitkách rozhoduje zastupitelstvo při vydávání územního plánu a následně, a teď se opakuju, zveřejní územní plán, včetně odůvodnění, součástí odůvodnění je rozhodnutí o námitkách na svých stránkách a tím je veřejnosti doručeno rozhodnutí o námitkách, včetně vypořádání připomínek. Tak to je k tomu procesu. Další věc, já vám, protože asi nejste jediný tady, neznám vás, ale patrně tady může být víc lidí, kteří v té lokalitě ve směru Suderova na Moštěšice mají pozemky, které jsou navržené do územních rezerv. Tak vám vysvětlím pár věcí. Územní plán je základním rozhodovým dokumentem obce. To, že někdo navrhuje do územního plánu svý pozemky jako zastavitelné plochy, je možný a běžný. Nicméně ještě není nikde napsáno, že se mu po projednání neobjeví v nezastavěném území. Prostě z nějakého důvodu. V tomto případě, to je plocha Z10, v tomto případě a já jsem tady některým lidem opakovaně sděloval, že než vydáme tenhle územní plán a mají vážný zájem stavět, když jsou tam nějaký lidi z Prahy, pak nějaká firma z Prahy, někdo je tam z Ústí nad Labem a tak dále, takže určitě mají zájem stavět a můžou podat žádost na stavební úřad magistrátu o vydání nejlépe společného souhlasu. To je do neděle možnost, jak získat právo stavby rodinného domu. My jsme při tom vymezování těch zastavitelných ploch povinni respektovat nejenom stavební zákon, ale spoustu zákonů, který tvoří právní okolí tohoto základního, v našem případě zákona. A jedním z nich je zákon o ochraně zemědělského půdního fondu. Já vám budu citovat. A pak se dostanu k té paní z toho kraje. V paragrafu 1 se píše, zemědělský půdní fond je základním přírodním bohatstvím naší země, nenahraditelným výrobním prostředkem umožňující zemědělskou výrobu a je jednou z hlavních složek životního prostředí. Ochrana zemědělského půdního fondu, jeho zvelebování a racionální využívání jsou činnosti, kterým je také zajišťována ochrana a zlepšování životního prostředí. V paragrafu 4 se už konkrétně píše pro nezemědělské účely, to znamená jako pozemek určený k výstavbě. Je nutno použít především nezemědělskou půdu, nezastavěné a nedostatečně využité pozemky v zastavěném území nebo na nezastavěných plochách stavebních pozemků, staveb mimo tato území, stavební proluky a plochy získané zbořením přežilých budov a zařízení. Musí-li být v nezbytném případě dojít k odnětí zemědělské půdy z zemědělského půdního fondu, je nutno především za a odnímat zemědělskou půdu na zastavitelných plochách a tak dále, je toho spousta. V paragrafu 5 jsou stanoveny požadavky na ochranu zemědělského půdního fondu při územně plánovací činnosti. A tady jenom stručně, aby ochrana zemědělského půdního fondu byla při územně plánovací činnosti prováděné podle zvláštních předpisů zajištěna, jsou pořizovatelé a projektanti územně plánovací dokumentace a územně plánovacích podkladů povinni řídit se zásadami této ochrany v paragrafu 4, to je to, co jsem říkal před chvilkou, navrhnout a zdůvodnit takové řešení, které je z hlediska ochrany zemědělského půdního fondu a ostatních zákonem chráněných obecných zájmů nejvýhodnější.
Tudíž to odůvodnění naší povinností je odůvodnit nezbytný zábor zemědělské půdy. Ne odůvodňovat, proč potřebují úplně každému vyhovět a vymezit mu stavění pozemek. To prostě není možné. To prostě není možné. Obec Chuderov ve všech svých částech, když se podíváte na ten územní plán, nebo si to sledovat, tak víte, že v každé části vymezuje nějaký zastavitelné plochy, které tam zbyly, z toho obřího návrhu, který byl v roce 2019 představen tehdejším vedením obce, tehdejším pořizovatelem a tehdejším projektantem, který prostě neprůchodný. Jsme v chráněné krajinné oblasti. Je tady spousta limitů, které prostě tu výstavbu neumožňují bez břehu. My jsme projednali územní plán zákonným způsobem. Odpovědně jsme se zabývali úplně všemi stanovisky dotčených orgánů a všemi námitkami a připomínkami a prostě někomu jsme nevyhověli. Prosím jméno a můžete dostat otázku. Tak je dovolený, jsem se okolností. Já s vámi nesouhlasím. Nesouhlasím s vámi z několika důvodů. Vy jste před chviličkou citoval zákon o tom, jak se musí chránit půdní fond. Víte, co tam je za půdu tady v tom území? Jaká to je kvalita půdy? To se ptejte krajského úřadu. To je 4. kategorie, což znamená nejhorší půda, co je. Jo? Prosím, nechte mě. Ano, já jsem vám taky neskákal. Co se týká vyřízení nějakých námitek nebo odůvodnění, vy jste řádně neodůvodnil vůbec ty věci, ty námitky, které byly podané. A to vyplývá i z vyjádření vlastně té referentky toho životního prostředí. Protože v finále tam šlo jenom o to, aby se odůvodnilo řádně to, proč ty parcely, které tam jsou, a podle současného územního plánu jsou vhodné pro výstavbu. Mají zůstat pro výstavbu. A v minulosti byly tak schváleny. Ale to tam ale to je v té textové části je napsáno, že tyto pozemky byly převedeny do zastavitelné již v 7. změně územního plánu. To tam všechno je. A i přesto, ale to taky necháme, proč paní úřednice takhle jako je. A teď vám to říkáme, ale jo. Prosím. Paní referentka odboru životního prostředí a zemědělství píše panu pořizovateli. A to píše 2krát. Takže tady v tom druhém, co budu citovat, používá slovíčko stále, kdy píše, že z předběžného odůvodnění stále nelze konstatovat. Stále. Že se jedná o nejnutnější plochy pro stavební činnost. Dále zde nebyla dostatečně prokázána nezbytnost záboru zemědělského půdního fondu. Jinými slovy, vy jste měl se obrátit na tu paní referentku, v čem vidí tu dostatečnou neodůvodnitelnost. A já jsem ještě to prosím povím. Já jsem se s tou referentkou osobně sešel a ona mi řekla, že vůbec nevidí problém to povolit, protože se nejedná o plochu větší než 1 hektar, že s tím nemá žádný problém, protože to není orná půda, je to trvalý chráněný porost a je to 4. zóna ochrany KKO. A kdyby to pořizovatel řádně odůvodnil, tak by vydal souhlasné stanovisko a nechal by to tak, jak je dodnes. A ta dohoda zní a navrhuje se tímto zastupitelům, aby vás pověřili tím dát to do pořádku, protože ta referentka je připravena s vámi vykonzultovat, jak to stanovisko má vypadat, aby ona ho mohla vydat souhlasné. Tak já odpovím a doufám, že to vysvětlím pro vás možná nedostatečně. Nicméně, vždycky mě fascinují tvrzení o tom, že nějaký úředník s tím souhlasí a nemá s tím problém.
No to totiž ten problém vždycky nastane, když to po něm chcete písemně. To je 100% pravidlo. Druhá věc. Odnímá se ve veřejným zájmu. Zastavitelné plochy se vymezují s ohledem na veřejný zájem. Nejsem schopen odůvodnit, jestli váš soukromý zájem na výstavbě rodinného domu převáží nad veřejným zájmem na ochraně zemědělské půdy. Je to jedno, jestli je to orná půda, nebo trvalý travní porod, nebo zahrada, to je jedno, je to zemědělský půdní fond. A to odůvodnění, po který oni se popírají na kraji, a věřte, že s nima tímhletím způsobem komunikují několik let, je to neměnný, je to úplně jednoduchý. Pořizovateli, prokaž vyšší veřejný zájem na záboru zemědělské půdy, který převáží nad veřejným zájmem a je ochraně. To prostě u soukromí výstavby nikdy neprokáže. Takže krajský úřad anebo ministerstvo životního prostředí záleží na rozsahu těch záborů zemědělské půdy, přihlíží k tomu veřejnému zájmu a dovolí vám v každé obci jenom část z těch původně navržených zastavitelných ploch převést do územního plánu nebo plochy zastavitelné. A u zbylé části řekne ne, neprokázal si vyšší veřejný zájem, než je zájem na ochraně ZRF. Tím tuto debatu ukončil, protože já už nemám co víc k tomu podat. Tak já bych moc dovolím reagoval, to tvrdíte vy, ale ta referentka tvrdí a já nevidím důvod, proč to smí nevyzkoušet, když tu možnost nabídla. Pouze se odsune hlasování o vydání územního plánu o tom, co to spolu vykomunikujete nebo nevykomunikujete, ale na tom úřadě se tím zabývalo víc lidí a padly tam hlášky typu, že oni pořizovatelé tomu často nerozumí nebo to neumí z důvodu. Já už na to nebudu reagovat. Malý příklad. Já vám to nevysvětlím proč. Zaciklili jsme se. Jo? On říkal tohle, říkal tamto. Nepřinesl se jediný písemný důkaz. A já nechci vás paměť napadat. Nicméně, ne. Já jsem, předpokládám, dostatečně vysvětlil, že my za obecní peníze, za peníze občanů obce Chudel nemůžeme prostě bojovat za soukromý zájem. Prostě to nepřipadá v úvahu. Vaším soukromým, úzce individuálním zájmem je zhodnotit svůj pozemek. Měli jste možnost, kolik? 10 let. 10 let. Tyto pozemky byly 10 let zastavitelné. Takže 10 let ty pozemky mohly být zastaveny a já jsem opakovaně, víte, zdůrazňoval, že než vydáme územní plán, požádejte si o povolení na magistrátě, dokud to máte v zastavitelných plochách. A ty už opravdu končí. To už zaznělo na tom opakovaném Ano, že se opakujeme na třetím jednání a dneska tohle není opakovaně. To není třeba není. Samozřejmě my jsme na těch minulých úřadech teda nebyli, protože to ještě bylo předtím, než jsme pořídili ten pozemek. Nicméně ještě jedna věc. Já tady držím vlastně odůvodnění na zamítnutí námitky, kterou jste vydali. A vedle těch pozemků, který tam jsou těch 6 pozemků, o kterých se teď bavíme, jsou další 2 pozemky, které v podstatě nebyly zahrnuty tady do toho té rezervy, takovou stavební, nebo neznám přesně tu terminologii. A je zajímavý to vyjádření, protože nebyly tam vlastně zahrnutí z toho důvodu, že již byly vyňatý z zemědělského půdního fondu. Ale ty pozemky máme taky, nebo ty části pozemků máme též vyňatý ze zemědělského půdního fondu. Máme veškeré povolení na výstavbu. Měli jste to uplatnit v průběhu projednávání? Nemůžu vám tomu říct. Projednávání. 8 let se Teď vám říkám, řešíme to,
že teď vám to říkám a teď řeším to, co je tady napsané. Vy jste říkal, máte to černý na bílém. Tohle jste černý na bílém. V podstatě je to důvod úplně stejný. Ukaž máme povolení nějaké rádě. Ale vy jste poslouchejte, takhle si myslím, že není vhodný mluvit s ním. Proč se takhle bráníme, asi je všem jasný. Vy jste zastupitel, teď máte v rukách tu moc. Jak můžete, máte v rukách tu moc, protože teď jde o to v podstatě, že si něco řeší. Vy můžete napravit nějakou chybu, kterou vy nevidíte, že je chybu. My ano. V podstatě jde o to, o jeden telefon s úřednicí a setkání a napravení něčeho, co se stalo. Vy říkáte, je to váš zájem. Já si úplně nemyslím, že jste vydali nějaký územní plán, který je platný a najednou ty pozemky dokážete si představit asi to, co cítíme. A vy jste koupili zajíce v pytli. Kdybyste mi zavolali, tak já se vás od toho prodeje odradil. Ale já mám vás potvrzení. No to máte v ty adresy? Ano, ještě dneska je, ano, a zatím si stojím a bude ještě dalších 15 dní. Tak co já jsem měl dělat? To je zajímavé, že mě oslovilo plno lidí, že těch kupců bylo desítky těch zájemců. A že jsem to vysvětloval, pan majitel těch pozemků, v době, když vám ten pozemek prodával, tak už věděl, že tam je nějaký problém. Nepřijde vám, vy totiž tlačíte na špatný morgen, mě to je líto, ale jestli to takhle bych to ukončil, protože tohle to nikam nevede. No, nevede, samozřejmě. A vy jste od nás obdržel právní kanceláře, jste obdržel včera do schránky nějakou zprávu, samozřejmě od nás asi předpokládám od ostatních majitelů. My samozřejmě bychom asi rádi, poslední věc. Nemáte na to, tak to řeknu. Nemám na to. Nemáte. V pořádku, tak podle toho se ještě teda poslední, ale tohle tématu a to ukončíme. V mezidobí od druhého veřejného projednání do dnešního dne bylo vydáno možná 10, možná 20 různých rozhodnutí, které se týkají oplocení, vrtaných studien, sjezdů na pozemek, budování přípojek. Je vydán územní souhlas pro Česk, který tam 15. července začne kopat a dělat přípojky k 8 parcelám. Dovedete si představit, jak to bude vypadat tam na tom území, kde některé pozemky už jsou oplocený, některé už mají studnu na sobě, některý mají sjezd na sebe, budou tam rozvodní skříně u každého pozemku na přípojku elektřiny a teď se z toho udělá územní rezerva, o který by nám, když tak řeknu, tak si zažádejte o změnu územního plánu. Tak než se docílí další změna územního plánu, tak to bude trvat 3, 5, 8 let. Celou tu dobu to tam bude takhle v úvozovkách strašit. Místo toho, abyste zvážili a zkusili, aby doporučil pan pořizovatel, aby zkusil to málo, to minimum zajít a osobně projednat, a já jsem připraven to moderovat, s konkrétní referentkou, a aby vydal jeden papír A4, o kterém deklaroval, že nemá problém, pokud to bude řádně zdůvodněno. A tím se z územní rezervy stane to, co je tam dneska Z10, zastavitelná zóna, a nebudeme nic řešit. Zatímco opačně, vy tady zakládáte půdu na to, aby jsme se soudili s obcí. Tím samozřejmě pan Veselý nám to doplní. Pane starosta, už jenom vám zastupitelů. Ten proces projednávání územního plánu má nějaký jasný zároveň pravidla. Od začátku. Úřady a vlastníci pozemků a staveb na území obce mají vždycky stanovený jasný termín, kdy můžou uplatňovat své připomínky. My musíme s každým z účastníků nakládat úplně stejným způsobem. Nemůžeme jednomu dávat jiný lhůty,
než jiným. Všichni budou mít vždycky stejný podmínky. To je první předpoklad úspěšnosti naší práce. Kdybyste vyšli vstříc těmhle požadavkům, které upřímně řečeno měly být uplatněny dříve a hlavně mít argumentačně podložený, ne že nějaká úřednice povídala, tak se s tím možná ještě dalo něco dělat. Kdybyste totiž k tomu vyšli vstříc, tak se jedná o třetí opakovaný projednání, o třetí veřejný projednání. S dalšími stanovisky a jsme někde v horizontu, je polovina roku 2024 a když by se to povedlo do konce roku 2025, o tom silně pochybuji. Ten územní plán prostě nevydáte nikdy. A jak byste odvodnili, že někomu jste dali tuhletu možnost, tuhletu nadstandardní lhůtu než jiný? Všichni musí mít stejný pravidla a respektovat stejný podmínky. Ty podmínky jsou zákonem dané. Pokud mají všichni stejné podmínky, tak obec porušila zákon v tom, že ty námitky nevyvěsila na stránkách. Já jsem se s nima nemohl zjít. Pane starosto, porušení zákona může rozhodnout jedině soud. No, hlavně, vy jste to sám dobře řekl, že námitky budou vypořádány až po dnešní schválení. Jestli to pan projektant ještě doplní, jak je to ze zákona. Prostě to je. Ještě se s ním seznámit a podle toho se zachovat. Podle toho postupovat. Tady jste pořádný právní operátem, který se mění se všechno. Bohužel stát má nastavený takové pravidla podle správního řádu stavebního zákona. Já jsem se schválně podíval, když jsem začínal dělat tady u vás, tak vlastně s touhletou pokou jsem vůbec nepracoval, tam nebyla součástí návrhu pro upravené společné jednání, takže s touhletou lokalitou se nepočítalo, takže já jsem ze začátku vůbec nebral v úvahu. Nebylo v tom roce 2021 vydaný žádný správní rozhodnutí, nebyl ani nějaký daný projekt, o to zájem, nic. Když jsem přišel sem, tak jsem viděl jako dokumentaci v různém stavu, kde nebylo, jak říkáte správně, řádně zdůvodněno, prostě to byla zabarvená celá mapa červeně, to aby se ten jako nikdo vůbec vyznal. Takže já myslím, že jako k tomu obec tehdy jako zastupitelstvo přistoupilo racionálně, že prostě nemůžu s takovým územním plánem, prostě s nějakým pohrobkem, asi dřívějšího pana starosty, nebo já nechci na nikoho teďka nasazovat, protože vlastně nikoho neznám z té historie, ani architektu, ani pana pořizovatele, ani posuzovatele vlivu na životní prostředí a podobně. Takže nechci ho osobně hodnotit. Já když jsem do toho území vstoupil, tak se mi ty lokality v tuto chvíli, o kterých se bavíme, tak se mi ani nelíbily pro zastavení, ale dokážu si představit, že lidi mají jako imaginaci, že se stavět dá všude a asi to dokážou i projektanti zpracovat, aby i v těch územích, které třeba nejsou vhodný z urbanistického hlediska stavět, tak se tam dá stavět, protože jsme toho plní za posledních 20-30 let, co se tady postavilo v rámci subprobí kolem velkých měst, tak to je prostě neřízená střela bez normových komunikací, bez dost často základní veřejné infrastruktury. Takže chápu, že se prostě otočil trend od doby, kdy se zpřísnila ochrana ZPF, to je někde rok 2016, 2018. Vím, že prostě jako úplně totálně úřady otočily a začaly prostě chránit zemědělský půdní fond a začaly prostě do všeho házet negativní stanoviska. Přitom erudovaný úředník, dotčený orgán ZPF si umí přečíst platný územní plán, co tam je, jak to bylo zdůvodněno, jestli na to vydali kladné stanovisko. Erudovaný úředník a orgán ochrany ZPF je schopen posoudit relevanci té plochy, jestli je v tom stejném rozsahu, jako je platný územně plánovací dokumentace, jestli kontinuálně rozhoduje v rámci ochrany tohoto veřejného zájmu. Tehdy, myslím, že dokonce i HKČ, ale určitě orgán ZPF nevydal souhlas. Ta argumentace, nechci napadat práci paní architektky, já jsem si to teďka čet, tu původní dokumentaci, ta tam dokonce psala, že tam ani není veřejná kanalizace, nic, takže ona sama přiznává v tom udůvodnění, že to není ani lokalita hodná pro nějakou zástavbu, ale já tohle to nechci, protože i urbanismus, architektura je stejně jako právní čina, bude milion lidí mít milion názorů na stejnou kauzu, takže správně tady bylo řečeno, bohužel už jsme ve fázi, kdy musí vlastně tu konzumaci toho územního plánu posoudit soud. Nikdo jiný už to dneska tady nedokáže. Jo, to si tady můžeme nalhávat, jako že bychom
se tady najednou všechny jako lidi, co byli v těch červených plochách za architekty Nolový, že bychom je sezvali a zkusili se nějak napropojit. Já to se nekážu představit, to je prostě neuchopitelné. Prostě územní plánování je kontinuální proces, měla by tam být nějaká proporcionalita, nějaká kontinuita, nějaký práva, tyhle ty věci určitě ctí, ale my, když jsme přišli s pořizovatelem tady do toho stavu věcí, tak ten územní plán byl nepoužitelný v tom stavu, jaký byl. Já osobně bych takovou zakázku vůbec nevzal, protože to nejde zdůvodnit. Takhle rozsáhlý plochy, jestli si pamatujete, územní plán architekty Nolový, tak ten nešel zdůvodnit prostě. A jestli nám někdo do stanoviska napíše, že je to špatně zdůvodněno, tak si člověk asi udělá na základě nějakých svých odborných znalostí, že určitě některé lokality jako nelze ani prostě vymyslet, ani kdyby člověk mohl důvody, proč by lokalita o několika hektarech měla být zastavitelnou plochou v době, kdy prostě se otočil trend z hlediska ochrany rozvoje hodnot území a HKOčko do toho hodilo bydle od té severní poloviny úplně, jako jo. Tam se nepostaví ani jeden barák. Uznávám, že tady je obrovský tlak lidí, co utíkají z města do vesnice a chtějí žít vesnickým životem, že je velká poptávka po bydlení a podobně, ale bohužel já jsem přišel do územního plánování v roce 2008, kdy jsme zdědili prostě ty šílenosti, které máme, jako jo. Takže já už chápu, že obce jsou opatrný a nechtějí povolovat takhle velké plochy. A to územní plánování je kontinuální proces a vůbec jako nevím jim důvod, proč by se to neověřilo, když tak případně nějakou další změnou, protože v tuto chvíli máme dostatečné množství zastavitelných ploch vymezených. Máme nějaké limity v tom území, nevyšlo se všem vstříc, vyjde se jednomu, napadne to druhé, to prostě už je dneska, se mi zdá, jako uzavřený proces, to prostě nelze otevírat diskuzi o nový koncepci, že bychom řekli, začneme od znova. Máte na to samozřejmě právo, teďka rok nějakým způsobem máte nějakou ochranu z hlediska soudu, můžete podat požadavek na změnu územního plánu. Prostě děláte správně to, že v dobrém slova smyslu lobujete u zastupitelstva, aby si uvědomili, že vaše pozemky jsou nějakým způsobem už zainvestované, což jsme třeba před 2 rokama vůbec nevěděli. Před 2 rokama, když se podívám na ten územní plán, tak ani ty pozemky tam nebyly. Ty nebyly rozparcelované, mě nikdy nenapadlo, že někdo to dokáže rozparcovat, a možná je to chyba stavebního úřadu, že to vůbec jako udělalo, ale když máte pravdu, je to dneska v zastavitelných plochách, tak asi nemělo obavy, ale samotný parcelování, s tím já mám miliony případů, že prostě si lidi rozparcelují pozemky někde úplně mimo zastavený území a pak to vydávají jako za nějaký vydaný správní rozhodnutí, tak to ještě jakoby není důvod to tam dát. Chápu to, že jste ve svízelné situaci, protože si nedokážu představit, kdybych já zaplatil nějaký miliony nebo 100 000, nevím kolik stál ten pozemek a teďka měl před sebou územní rezervu, jakým já bych byl postavený, ale to prostě ani není mojím úkolem. Mojím úkolem je prostě nějakým způsobem odborně přinášet nějaký názor do toho území a odborně jsem od začátku vnímal a byl jsem v souladu se zastupitelstvem a se všemi dotčenými orgány, že to není lokalita určená pro zástavbu. Pokud se tam dostane se tam jedině na základě nějakého soudního asi příkazu nebo na základě nějaké změny územního plánu. To je běžný, já jsem to tady vyprávěl, já dělám teďka změnu územního plánu v Dobřichovicích, který dělal architekt Pavel Hnilička, který ho všichni znáte, protože jste četli určitě nějaké publikace, sídelní kaše a podobně, to jsou takový ty negativa spojené s tou subprobí a s tím urban sprawlem, který prostě tady vzniknul na přelomu tisíciletí. A i on zpracoval územní plán a soud to napadl a zrušil část územního plánu a budeme dělat po něm změnu územního plánu. Ale já po svých odborné stránce, a to jsem deklaroval zastupitelům, říkám, že za mě takhle ten územní plán po té odborné stránce je v pořádku, souhlasím i s vyhodnocením námitek, připomínek a podobně, ale budu samozřejmě respektovat rozhodnutí kohokoliv, ať to bude zastupitelé nebo to bude soud, protože prostě to je běžný a jako já se můžu divit po spoustu věcí v životě, co se děje, tak se určitě nebudu divit věcem, které se dějí i v územním plánování. Mně to nedává logiku, ty zastavitelné plochy, chápu obavu obce, že se budou nabalovat nové zastavitelné plochy, ale na druhou stranu zase je tady
znát, že respektují stávající územní plánovací dokumentaci, proto každá územní plánovací informace, kterou dostanete, tak bude čerpat ze stávajícího platného územního plánu, ale připravte se na to, že prostě za 16 dní, nebo podle toho, kdy se vám to podaří vyvěsit, tak prostě bude platit jiný stav a na ten jiný stav si budete muset nějak jako adekvátně reagovat. I z mé strany, pokud by mě obec jako požádala, tak opravdu jako nedokážu v tuto chvíli zdůvodnit, pokud nedostanu opravdu na stůl správní rozhodnutí, že na tom je umístěný přípojky, že už jsou na to povolené stavby nebo něco podobného, co dá důvod, jakoby to tam dá, tak prostě z mé strany urbanistický mě to nedávalo logiku, nedává mi to logiku a nebudu schopen zdůvodnit takovouhle změnu. Jo, to jenom říkám tady pro zastupitele, že jedině, když soud řekne, ne, tady je správný rozhodnutí, tady daný územní rozhodnutí, územní souhlas, vy ho musíte respektovat, tak se to dá do zastavitelné plochy. Ale já jsem za ty 3 roky žádný správný rozhodnutí neviděl, nedostal od stavebního úřadu, nedostal jsem ani echo z dotčených orgánů, že by to bylo fajn, že vlastně jakoby ty lidi jsou fajn, co tam mají ty pozemky a že je lepší jako jim nějak víc vstříc. To prostě takhle se v tom územním plánování ty procesy nedělají. Jo? Já se s nikým ani nescházím individuálně v ateliéru, prostě všechno musí být vždycky řečeno na zastupitelstvu, při oficiálních jednáních, při oficiálním veřejným projednání a podobně. Váš názor zazněl při tom opakovaném veřejném projednání, námitkama jsme se zabývali, v tuto chvíli je to řešení, za kterým stojí většina zastupitelů, takže jako já respektuju názor zastupitelů, vy dneska budete muset asi respektovat názor zastupitelů a podle toho se nějakým způsobem jako dál asi jakoby chovat a jednat. Já snažím se vystupovat slušně, takže vy v rámci slušnosti určitě taky budete vystupovat prostě taky, co vám jakoby paragrafy dovolej a jako z hlediska změn územních plánů Brány se nad Labem jsme byli schopni dělat za 3, za 5 měsíců územní plán, ale musí to být věc, která musí být dohodnutá, ale když nemáme na papíře prostě žádný papír typu souhlasný stanovisko krajského úřadu orgánu ochrany ZPF, tak to prostě nedokážeme. Jo? A já nejsem lobbista, abych obcházel prostě kliky a leštil kliky na úřady a říkal, změňte to stanovisko. Bohužel už existují judikáty, třeba Sibřina ze Skutnice, kdy jsme se snažili ve veřejným zájmu za obec lobovat, aby nechala jednu plochu, protože byla tam vázaná za nějaké šílené miliony, změnili stanovisko a soud to zrušil, protože nenastala jakoby relevantní situace i pro ten dotčený orgán, proč by měl změnit stanovisko. A já si nedokážu představit ty situace, že si přečetli odůvodnění paní architektky Nolový, řekli, no to je špatně zdůvodnění, nesouhlasíme s ním. A já bych řekl, no ale oni jako vlastně už si to tam rozparcelovali, tak to se nedokážu představit, že by rozhodli jakoby pozitivně, protože oni se k tomu oficiálně nikdy zatím nevyjadřovali pozitivně. No, takže oni by měli na krku taky zase jakoby nějakou soudakárnou žalobu. Takže je to těžký, respektuju vaši situaci, určitě je nemilá, to jako chápu, ale na druhou stranu prostě zase respektuju, že tohle je nějaká dohoda, kompromis. S tím kompromisem jdeme sem a jako jdeme požádat zastupitelstvo, jestli v tomhletom ohledu ten územní plán v této podobě vydají nebo nevydají, máte právo samozřejmě se rozhodnout podle vašeho uvážení demokratického. Samozřejmě teď jste mluvil o spoustě věcí hezky. No, samozřejmě s váma souhlasím, nicméně zazněly tam přesně ty věci, že kdybych měl nějaký dokument, ale to není na pořizovatel. Pořizovatel taky není o to, aby se každý den viděl, tak co už tam je vydaný nějaký strany, to není jenom Pardon, kdybyste měl nějaký dokument o tom, že něco nejhorší je, že ty dokumenty existují. Ty dokumenty existují, v podstatě máme povolení, vyjádření od všech potřebných úřadů, k tomu, že tam můžeme stavět, kromě teda stavebního povolení samozřejmě, ale máme všechno, co potřebujeme předtím, než se dělá stavební povolení. To já si myslím, že je poměrně velký jako důvod k těm pozemkům přistupovat
postupovat tak, jak jsou navržený nyní, a ne tak, jak by měly být navržený podle vás, ale samozřejmě je to vaše rozhodnutí. My se s ním nějakým způsobem, přesně jak jste řekl, budeme muset poprat. To bylo na stíně tady panu starostovi v té dopise správní kanceláře, kde samozřejmě máme několik variant, zase tak, jak jste řekl, a my určitě budeme jednat tak, aby ty investice, které tam máme, aby jsme o ně nepřišli, protože ty investice jsou v řádech několika milionů za každého účastníka, což znamená přibližně se bavíme o přibližně nějakých 18-20 milionů, který samozřejmě, pokud z toho bude referovat, bude z toho trvalý první provoz, tak ta cena za metr je někde jinde, takže jenom tam jde vidět ten rozdíl v té ceně, ale už se opravdu mluvám, už jsme opravdu zacitlený, jenom jsem chtěl, abyste i tady tu věc zvážili, abyste tohle věděli, protože, jak říkáme, tohle je nepříjemný, což je samozřejmě naše starost, hlavně než vaše. Tak naše to taky starost, ale nás to taky trápí, ale my jsme porušili zákonnou vlastně proceduru pořizování územního plánu. My bychom ten územní plán dneska museli vlastně zamítnout, ale jako celek. Nemůžete vy ho nemusíte vydat, to neznamená zamítnout. A jestli můžu v reakci na pana architekta. Ale prosím, může po poslední teďko reakce. HKO vydalo bez problémů souhlasí stanovisko. To, že není zábor, odůvodněn zábor zemědělského půdního fondu, je jediný negativní stanovisko v celém procesu. Proto mi přišlo možný se pokusit to zvrátit, ale necháme to na zastupitelstvu. Já bych měl jenom prosbu, aby se v zápise objevilo 2 body. Že na stránkách obce není zveřejněn dosud platný územní plán. To s tím nesouhlasím. Ale já mám přání, aby se to dostalo do zápisu. S tím nesouhlasím, protože tam je. Není. Je tam. S tím nesouhlasíme. Je tam. Můžete si podat stížnost, ale do zápisu se to nemůže dát, protože tam opravdu je. Je to platný územní plán z roku 97, včetně 7 změn. A tyto všechny 7. změna územního plánu, poslední platná, nelze najít. A já žádám, aby to bylo v zápisu. A druhou věc, kterou žádám do zápisu, že nebyly vyvěseno vypořádání námitek. To nebude v zápisu, nebo v zápisu to může být jenom jako vaše připomínka, jako v rámci nějaké diskuze, ale nebude to jako usnesení, nebude to věc, která má nějakou právu v rámci jednání zastupitelstva. To je jedno. Já jenom požaduji, aby se to objevilo. V zápise to samozřejmě už teď je a pak to tam samozřejmě objevíte. Dobrá. Takže ukončuji tímto diskuzi k nyní schvalovanému územnímu plánu a přecházím k prvnímu bodu schvalování nového územního plánu. A je to: navrhuji schválit ověření, že územní plán Uderov není v rozporu s aktuální politikou územního rozvoje České republiky, s aktuálními zásadami územního rozvoje Ústeckého kraje, výsledky řešení rozporů a se stanovisky dotčených orgánů nebo stanoviskem krajského úřadu. Kdo je pro? Já vám děkuji. Návrh usnesení: zastupitelstvo obce Uderov schvaluje ověření, že územní plán Uderov není v rozporu s aktuální politikou územního rozvoje České republiky, s aktuálními zásadami územního rozvoje Ústeckého kraje, výsledky řešení rozporů a se stanovisky dotčených orgánů nebo stanoviskem krajského úřadu. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 5 hlasy. Jako další usnesení je: navrhuji schválit rozhodnutí o námitkách uplatnění ve veřejném projednání návrhu územního plánu Uderov tak, jak je uvedeno v jeho odůvodnění. Kdo je pro? Já vám děkuji. Návrh usnesení: zastupitelstvo obce Uderov schvaluje rozhodnutí o námitkách uplatnění ve veřejném projednání návrhu územního plánu Uderov tak, jak je uvedeno v jeho odůvodnění. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 5 hlasy. A nyní je poslední část usnesení a
přecházím k tomuto usnesení. A jako poslední navrhuji schválit vydání územního plánu Kuderov opatřením obecné povahy, které bude oznámeno na úřední desce podle paragrafu 171 a následující zákona číslo 500 z roku 2004 sbírky správní řád. Dnem nabytí účinnosti tohoto opatření nabyde účinnosti i územní plán, to je 13.7.2024. Kdo je pro? Já vám děkuji. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Kuderov schvaluje vydání územního plánu Kuderov opatřením obecné povahy, které bude oznámeno na úřední desce podle paragrafu 171 a následujících zákona číslo 500 z roku 2004 sbírky správní řád. Dnem nabytí účinnosti tohoto opatření nabyde účinnosti územní plán, to je 13.7.2024. Návrh byl přijat, usnesení bylo schváleno 5 hlasy. Já vám děkuji a tímto dnešní zasedání zastupitelstva ukončuji.